Čest, já jsem Kuba, dneska zdravím tady u dalšího videa tady z Brawl Stars a dneska tady máme videjko, kde budu hrát na tady ten úžasný skin za Taru. Taru už jsem dostal tak 2 týdny zpátky, jo, nebo 3. A já ji mám pořád na rinku 8, to se divím, jo, protože já už tu s tou školou vážně vůbec nestíhám, jsem rád, že jsem teďka našel čas na tyhle 2 videjka. A dneska za Taru nebudem hrát showdowny, protože na ní úplně je pitomá mapa s prominutím, ale dneska si zahrajeme Gem Grab. Jo, tam je takováhle mapa, což ujde. Mám ji teda na rinku 8, na poweru 3, takže minus by neměl by být až tak tragický, myslím, že minus 2, minus 1, spíš minus 2. A já si myslím, že můžeme na to snad chytit tam nějaký dobrý teammatey. Chytli jsme teda Gina a 8-bita a proti nám je 8-bit a ty dva jsem si nevšim. Jo, a tyk, paráda. Nejvíc od Riko, takže vlastně robot combo. To budou, to hrajou spolu ty kamarádi podle mě, protože to mají prostě robot combo. Tak ty dostali. Tam jen tak for fun hodím ultinu. Au, ty vole. Jak to, že to ten ty... ach jo, my máme fakt... Za co jsem, co provéd, to je za prvý, jo. Tady to jsou vážně špatný teammatey. Už na mě běží hlava. Ty vole, to jsme... Pod Gina, to je mrtvý Gin. Krása, on to udělal. Krása, běž mu pomoc. Mám to. Ne, rozbij ho, hoď si tu, hoď si to, ne. Gine, běž to sebrat, seber to Gine, hlavně to seber. Dobrý, Gin to má. Pro ty dva geminoru. Tady máte ultinu, hoši, naskledanou. Teď se to celý obrátilo. Jdu pro to, jdu pro to. Vemte aspoň ten jeden gem. Nádhera, máme 9 gemů. Tohleto... Jestli porhorajem, tak jsme největší... Ne, hlava, hlava, hlava. Dobrý, Gin to vzal. Gin to vzal. Yes! Máme to, máme... máme prostě 10 gemů a... Oni podle mě o mě vědějí, ale... Tady to už prostě nemůžem prohrát, ty vole. To jestli prohrám, tak už jsme vážně špatný, jo. Já už teďka tady odletím. Jo, hop, tak jako i s trochu rozpakama jsme to vyhráli, já jsem star player. Krása. Já bych dal klidně s nima další hru, kdyby to vzali, ale ne. Nevadí, přece jenom bych to chtěl vyzkoušet s dalšíma lidma, jestli to půjde líp. Protože tady to, jako vážně to bylo skoro jako, jsem se bál, že to projedeme, jo, ze začátku. Ale potom to krásně tam udělali hoši. Vyhrál jsem, takže teďka tady máme toho, opět 8-bita, který má ten svůj skin, červený nějaký, ten klasik 8-bit. Proč tam lítá s takovou hápkama? Teď jsem dal jenom game. Dobrý vědět, že? Tak ty jsou taky dobře sehraný, jako co si budeme. Hoď si heal, yes! No, ona to... Že tam někdo je. To snad ne. Hej, co tohle to zase mám za teammatey? Tady to jsou vážně špatný teammatey. Tady to... Ten Crow byl tak low, pane bože. No zabil, ale teďka nebo nikdy. Ale, tam už nikdo nebyl, takže to vzal Crow a ten už má. Teď jsme to celý projeli. A to už nemůžeme vyhrát. Takže jedna výhra, jedna prohra, tady to bylo vážně špatný. Hodně špatná hra, byl jsem špatný já, byli špatný teammatey. S tadníma jsem si vůbec neset, jo.
No, takže tak. Já bych dal, já to vy... Ne, proč mám toho 8-bita? Proč jsem dával play again? Ale máme tu Bibi, což by mohlo být v pohodě. Protože když za Bibi umíte hrát, tak dokážete hodně věcí. Třeba jako když vyřadíte... Krása. Wow, tak to trochu bolelo. Dobré, to máme, já si beru gem. Tady máme 8-bita. Nebo 8-bita, jo. Bibi. Ne, já jsem mrtvej. Vyhoď si tutu, dobrý, aspoň něco vzal. Ne, on, jestli tě zabijou hochu, tak... Dobré, nezabili tě. Tady to byla moje blbost. Jak je prostě nad Rage, tak to je blbý. Vykašli se na ten game, vyhoď si tam. Tam měla ta Piper. Oh, pěkně sídal. Teď musíme zasadit toho Mortise. Co jsem to... Pěkně, ne, no a... Jak je to jenom možný, že... Kde byla zase ta Bibina blbá? A au, zabo, ne. Je to na tobě. Jo, ona ho zabila? Ne, nezabila. Ty gemy se tam válej, aha. Pojďte, yes. Teď. Přitáhnem. Pojď. Ty seš fakt blbej, 8-bite. Celý to zkazil. Ach jo, tak teď to zkazil ten 8, teď to zkazil celý 8-bite. To vám říkám vážně pravdu, teď to zkazil celý von. Teď to zkazil 8-bite, jo, že to nepodržel. A stahoval se von, když neměl žádný game. Teď to zkazil von, to je takový... Nebudu říkat co, jo? Ach jo. Už s ním nejdu, blbej 8-bite. Proč já jsem s ním vůbec čel? Tak dáme ještě jednu finální, poslední hru, snad to teda bude win a zase mám 8-bita, za co ty vole? Už s tou tarou chci někam, kde nebudou 8-bitové. Nádhera, tady to jsou prostě free killy, jak takhle vždycky přiletě, jo? A nebo taky, dobrý, au. Ty jsi takový blbej Karl, hej, proč jsi mi tam dal tu bombu na schvál? Hej, ale to je fakt debil, ten Karl. Sorry, jo, ale je to fakt debil. Zabij aspoň tu Bibi, děkuji. To je fakt magor. No, ty to celý kazí, teď umře ten druhý. Hej, proč mě toto? Proč chodí za mnou, aby mě to potom hitovalo? Vem to prýs. Proč po ní jedeš? Ty jsi fakt... Teď... Díky, že jsi to uhrál, Karla. Ty vole. Tak to je v prčicích. Nebo ne ještě? Tak je to v prčicích. Jo, Karle, rozjít to, vem ty gemy. Pojď. Já si to potom už zahraju, zakomenu, protože já tady to už vážně nemám. Kdyby ty teammatey nebyly takový retardi, tak to vyhrajeme krásně. Tak jo, já doufám, že vám video kolíbilo, aspoň tohle. Pokud ano, tak mi tady prosím zanechte like, pokud ne, zanechte mi to tady prosím like a odběr. Můžete sdílet video mezi kamarády a u dalšího videa zdarec. Just